I'm gonna take whatever's mine. I'm gonna make it to the top. I'm gonna take whatever's mine and share it with the world. I'm gonna take whatever's mine. I'm gonna make it to the top. I'm gonna take whatever's mine and share it with the world. Opravdu si myslím, že je super, že tady jsme poznali zase nové lidi a zkamarádili jsme se s novými lidmi vlastně, vyměnili si kontakty a navázali třeba i nové spolupráce, protože to je velká možnost, kterou právě tady UP Business Camp nabízí, ten networking jako takový v průběhu celé akce. Jsem rád, že jsem se dneska zúčastnil tohoto business campu, protože jsem tady poznal spoustu nových lidí a doufám, že příští rok to bude ještě větší a uvidíme tady ještě více lidí a ještě více startupů. Jsem strašně ráda, že jsem si rozšířila svoje povědomí o používání ChatGPT a doufám, že to budu moct prezentovat svým kolegům.